Ta podstata je taková. Já měl 63-minutový projev, který se týkal jenom korespondenční volby. A myslím si, že ty tři dny nám ukázaly dvě základní věci. Naopak, byly velmi užitečné. Ta základní otázka, na kterou jsem do dneška neslyšel odpověď. Jde vládní koalici o usnadnění volby pro lidi v zahraničí nebo čistě jenom o korespondenční volbu? Protože to jsou úplně dvě odlišné věci. Ono totiž to lze usnadnit, aniž byste i zaváděli korespondenční volbu, jenom vy se tomu bráníte. To druhé zjištění, to je za mě úplně skandální. Já jsem si to teda chtěl nechat na příští týden, já to řeknu tady. Totiž ten návrh, a to lidé vědí, je poslanecký, není vládní. Ale oni lidé nechápou proč. A je to myslím, že jste to tady vysvětlovali i vaši kolegové v téhle diskuzi, protože se tomu nemusela vyjadřovat legislativní rada vlády a připomínkové řízení nemuselo být. Nemuseli se k tomu vyjadřovat připomínková místa, legislativní rada vlády, další dotčené instituce, ale proč? No, protože oni by přišli na to, na co jsme přišli my. Tam jsou různé věci, můžeme se k ním dostat, nevím, jestli jste to četl, ten návrh, jestli jste to četli. Například to, že se může započítat i hlas člověka, který mezi tím zemřel, je tam zmocnění velmi pofidérní, účinnost je posunutá o rok a tak dále. Můžeme se na to podívat. Ale víte, jak je problém základní? Že když na to upozorníme my, tak vy to můžete nám vrátit a seslat ze stolu, protože že to je politická proklamace, politická kritika. Naproti tomu, kdyby to kritizovala ta připomínková místa, tak už to jen tak lehce ze stolu neschodíte. Kdyby LRV řeklo, že některé prvky jsou skutečně na hraně ústavnosti, tak vy byste se s tím museli popasovat. Proto se koalice bála to hodit přes tenhle ten systém, dala to jako poslanecký návrh, tím se tomu vyhnula. Takže vy jste se ptala na začátku, jak z toho. No, první cesta, dva kroky této vlády a to bude ten prvek ukázky, jestli jim jde o tu dobrou věc. Za prvé, že to stáhnou a udělají z toho vládní návrh, který projde připomínkovým místem. Druhý krok, že tu účinnost dáte od 1.1.2026, na který se odkazuje celý zbytek zákona o správě voleb. Vy z toho vymezujete jednu úzkou část, korespondenční volbu, tu úplně nepochopitelně, tady to nevysvětlujete. Proč to posouváte o rok? Tyhle ty dva kroky znamenají vstřícnost, pak budeme vstřícní i my.